Po utkání určitě panuje spokojenost. My jsme vstoupili velmi dobře do dnešního zápasu. Věděli jsme, že soupeř se trošku trápí v té střelecké produktivitě. Toto je třetí zápas, co nedali branku. My jsme chtěli být aktivní, odvážní směrem v napadání jejich obrany, což se nám samozřejmě jako podařilo. Měli jsme hnedka z toho standardní situace, které jsme dokázali využít. Krásně jsme kopli roh Michalem Ševčíkem a Honza Štěrba si to našel na přední tyči, to byla nádherná situace a pak po chybě soupeře Kuba přichystal sám na bránu, dal na 2-0. Pak jsme měli trošku jako takovou hluchou pasáž, kdy jsme pustili soupeře zbytečně do hry a byly z toho nebezpečné situace, které jsme museli řešit až v našem brankovém prostoru. Tam nám trošku zatrnulo, ale potom do poločasu jsme se z toho zase dokázali dostat a měli jsme tam ještě pár breakových situací, které jsme nedokázali využít. Ten zápas mohl být rozhodnutý podstatně dřív, ale i tak si vážíme toho, že i do druhého poločasu mužstvo vstoupilo dobře, vstoupilo zodpovědně a musím říct, že nám pomohlo střídání, když do toho přišli kluci z lavičky, jak to byl Adrián Čermák, Kuba Řezníček a Honza Hladík, kteří tam přinesli trošku víc klidu v ten moment a hra se uklidnila, byli jsme malinko silnější na balónu a zápas už jsme relativně slušně kontrolovali až do závěrečného hvizdu. Na konci tam přišel i Lukáš Endl, tak to už byla asi definitivní sázka na nějakou zkušší spotu. My jsme chtěli trošku pošetřit i síly u Kuby přichystala, proto tam šel Šeďa, který tu pozici zvládl velmi dobře a Lukáš Endl nastoupil na nezvyklé pozici, řekl bych středového defenzivního záložníka, aby nám tam vypomohl, protože soupeř už měl na hřišti dva vysoké stopery a kdyby náhodou v závěru zápasu došlo k nějakým nákopům a standardním situacím, tak ať tam máme výšku v jeho podání. To, že vlastně v minulých zápasech nás Vansdorf tak trošku deptal ze standardních situací, dnes naopak jsme dali gól z rohu my, tak to je asi zadosti učinění i pro... Takhle to určitě nebereme, ale samozřejmě jsme se na to zodpovědně připravovali, protože ty zápasy, které jsme tu hráli, tak za první dělali jsme zbytečné standardní situace a soupeř nás toho dokázal potrestat. Dneska jsme jim to vrátili, což nás velmi těší. Myslím si, že až ke konci zápasu tam byl jeden roh, který tam byl na zadní tyči vrácený zpátky a byla tam taková skrumáž, kterou na dvakrát jsme dokázali odvrátit z pokutového území a to byly možná největší příležitosti domácích. Teď asi nejčastěji skloňované slovo bude regenerace. Jednoznačně. Teď nás čeká neskutečně dlouhá cesta domů. Musíme si to teďka jako vyzobnout, těch 5 hodin v autobuse, to znamená, že přijedeme hodně pozdě. Zítra se budeme věnovat regeneraci, máme tam nějaký řekněme lehce atletický a stretchingový trénink plus regeneraci v Atlantisu a od pátku už zase naskakujeme zpátky do procesu, aby jsme se chystali na nedělní utkání na Žižkově.